Takže čau, já tě vítám u nového videa. Už trošku, co se děje? Já tě vítám u nového videa z mapy Polypsy z hry Farming Simulator 19. V tomto díle si nakoupíme techniku a farmu. Videa budou kratší a tak. Já teda mám vybraný tady ten model, tady toho traktoru, ten se mi hodně líbí. Já ten koupím. Jo. Je hodně pěkný, Banana Joe Modding. Jestli někdy budete chtít, tak mi pak můžete napsat do komentářů a já vám tam dám odkaz. Za něj pak většinou hraju tenhle vůz. PSS zase, jo, klasický 5 tuna. Na to mám taky pak, když tak už dám do komentářů o dalšího dílu odkaz a jo, a to bude asi tak zatím všechno. Já si koupím tady kultivátor ještě, secí mašinu, kterou mám taky mod. Šlo by tenhle, ale to je na 100 koní a ještě v tom menší kapacita než tohle. Takže tak, tady mám vybráno tohle. Tak, kam potřebuji, už tady ta zelená, potom ne. Potom tady to, ale tady ta červená. Tak, nálepky dáme použitý, rozšíření dávat nebudeme. Tak, to by bylo zatím všechno za techniku. Teď už to jenom necháme a uvidíme, jak to budeme stíhat. Vyslyšení. Jestli vám to přijde moc potichu, tak mi pak když tak napište a to když tak do příště změním. Jež dá tohle, tak koupíme si farmu rovnou a musím tady i zadělat takový menší díry v cestě. Takže tady je brání různá do pekel. To je druhá menší jorka, tady je třetí menší jorka. Tak to už je 11. Budu teda kratší, jak jsem říkal. Chtěl bych, aby vycházel jednou, maximálně 2 do týdne. Když bude čas, tak budou 2, když času moc nebude, tak bude jednou. A tak. Na této farmě mám v plánu hrát docela dost dlouhou dobu. Tady ta farma si mi hodně líbila, protože máte hodně možností, co dělat, jak třeba jak už třeba vozit třeba zvířata, tak jatka na maso, nebo třeba dělat palety prázdný, s kterými pak si myslím, že můžete udělat med, nebo co se s nimi dělá, už přesně nepamatuju. Ale nalezeme si to co nejvíc na farmu a uvidíme, co chce dál. Tento model se mi hodně líbil, to Banana Joe Modding, fakt jako super mod, hodně se mi líbí. Což teda znamená, že dneska fakt já nalezeme tu techniku, takový rychle točím, že to vpravo nahoře vidět, je to pozdějácí noci. A já půjdu spát a hnedka jak to dotočím, nebo to ještě zkusím vydat, jestli to stihnu. A uvidím, no.
Tady tu techniku už na všechno testovala, takže už tak někomu idioté pomrknutý, jak to funguje, sorry, no, jsem tě tam neviděl. Tady najednou vyblachnu, ty krásu, fuj, jsem psát. No to tady by bylo dál, ach jo, a i další, vši, teďka se tady nic neděl, no tak mám předtím to tam musím střihnout. S ním bych se na tu sám něco nevešel. S ním jsem se tam jednou maximálně vešel sám tím vodem. Šířkovi. S tím nákladňákem. S tímhle tím ani za prd bych se tam s ním nevešel. No, a ten kultivátor, jako jsem tak moc zkoumal, jsem tady do žádný ty garáže šířkovi nevleze. Takže bylo to nacházet ten kultivátor. Co já? Konečně se dá rozložit. A tady mám vysvětlou na pups. Třeba celou na palety. A třeba na paletách. Tady ten prostor pak bych chtěl využít pro výrazné Tak jo, dneska bude fakt jako hodně krátký video, znamená, já už tam fakt jenom odvozím a to. A pak mi můžete s vámi do komentářů napsat, jaký styl videí se vám líbí. Co znamená, co znamená, jestli třeba jako kratší nebo delší. YouTube teda maximálně kontroluje 15 minut videa a já zatím nemám žádnou nějak moc aplikaci, nějaký program, ve kterém bych to mohl sestříhat v klidu a všude to tam vydat jen na YouTube. Co něčem takovým víte, si vás fakt jako napište. Já fakt jako nemám tušení, na čem to mám dělat. Toto video takhle natočím, krátký. Teda jako zase nic nestihneme, musel bych teda se dost toho dělat full screenu, ale tak co už já vlastně tam vyšťáme. Tak dolezu už jenom tady tamto a tam tu secím mašinu. Tak dolezu už jenom secím mašinu a zaparkuju to. Jo. Fakt jako pardon, já se musím vyřešit. Bylo to videa delší, no. A tak postupně budu tady představovat nějaký mody. No. Teďka všechno mám přidat. Něco na palety pak budu dělat. Tak bych měl čím to naložit. Tak, budu na to napsat tady ta knížka se mi hodně líbí, tady ani jedno zavodlo, který tam leží jako kůlka, který je kvalitní náhra, tak to není tam kvalitní náhra. To je pěkný, které jsou 45, to jsou červené, čapka, no, tady to budou 45, já budu 45. Když končí jenom na jedničky, tak to je myslím na zadní, když na čtvrtý, když to jsou 45, myslím, že na její předek, myslím si jistě, myslím, že je to také. No nic, jsme tady na farmě, a to tady takhle vystavím někam. A do dalšího videa
zkus. Do dalšího videa, čau.